Společnost V Podlahy byla založena v roce 1994 jako distributor a prodejce podlahových krytin. V současnosti patří mezi přední dodavatele podlah na českém trhu a je partnerem mnoha významných tuzemských i mezinárodních společností. Denně jsou v terénu obchodní zástupci, kteří zajišťují kompletní servis zákazníkům, včetně výběru a doporučení vhodné podlahové krytiny. Sídlem společnosti je město Vsetín na Valašsku. Působí však v rámci celé České republiky prostřednictvím svých obchodních zástupců se zázemím 8 poboček. Obchodní zástupci společnosti V Podlahy se věnují nejen objektovým, ale i bytovým zakázkám. Produktovou řadu V Podlahy tvoří tuzemské i zahraniční výrobky v oblasti PVC podlahovin, linolejí, vinylů, korků, dřevěných masivních a vícevrstvých parket, laminátů, koberců, stavební chemie a doplňků. Celou škálu služeb společnosti V Podlahy doplňuje řezání PVC a koberců, balení materiálu, prodej a půjčovna profesionálních servisovaných strojů a nářadí. Zákazníci mají i možnost zapůjčení vzorků produktů pro snadnější výběr podlahových krytin. Společnost V Podlahy tvoří přes 100 zaměstnanců. Ve všech prodejních sítích je k dispozici proškolený personál, který denně obslouží zákazníky na velkoobchodní i maloobchodní úrovni. Portfolio společnosti nabízí české i zahraniční produkty té nejvyšší kvality. Společnost také nabízí specializovaná zákaznická řešení, kompletní poradenské služby a technickou podporu. Vlastního projektu Podlahářská univerzita společnost podporuje i současný trh práce, a to různorodou nabídkou školení, seminářů a rekvalifikací. Společnost V Podlahy prošla dlouhodobým vývojem. Dnes se opírá o více než 20 let zkušeností a kvalitu samotného řemesla. Snažíme se, aby prostředí, ve kterém žijeme, bydlíme a pracujeme, bylo opravdu co nejlepší. Jsme V Podlahy a jsme tu s vámi již víc než 20 let.